4-0 vítězství v přední kopaně, tak určitě asi závěr sezony pro vás velmi, velmi pěkný. Tak samozřejmě každý vítězství kort venku a poslední zápas, tak když se povede, jak je to hezký, ale zase na druhou stranu musím říct, že ten dnešní zápas byl hodně ovlivněný tím, že už to byl poslední zápas, o nic nešlo, takže to bylo z obou stran takový, řekl bych, volnější. 4-0, ale každopádně hovoří o jednoznačné partii, bylo to taky na hřišti? Já si myslím, že vůbec ne. Pozor, přední kopanina měla hlavně za začátku obou poločasů velký šance a kdyby proměnila, tak kdo ví, jak by ten zápas vypadal. Jste spokojen s umístěním vašeho týmu v sezóně? Tak nevím teďka, jaký bude, jestli 10. nebo 9. Samozřejmě je to pěkný, ale ty naše cíle před sezónou byly vyšší. My jsme se chtěli umístit v té horní polovině tabulky a hlavně na to bylo, jako, protože my jsme spousta bodů ztratili doma a kdyby jsme měli, tak jsme se pohybovali někde jinde. No. Do nové sezony půjdete s jakými ambicemi? Tak to nevím, to se mě nemůžete ptát, končím v Tachově, takže ale určitě s těma nejlepšíma zase určitě se pohybovat nahoře a hrát pěkný fotbal pro lidi. Nemůžu odpustit teda poznámku, pokud končíte v Tachově, kam míří vaše kroky? Zatím nemám nic, takže zatím si budu něco muset hledat. Takže budem držet palce, ať se vám daří v další kariéře.